Letošní sezóna byla taková zvláštní. První polovina sezóny se podařila, povedlo se nám obhájit třetí místo na závodu světového poháru v Segedu v Maďarsku, kde jsme s Kubou jeli double kajak na 1000 metrů. A potom ta druhá polovina už tak dobrá nebyla, nepovedlo se nám mistrovství Evropy. Já jsem tam úplně neměl nastavenou hlavu na závodění, protože když jsem odlítal na mistrovství Evropy, tak bohužel moje dcera akorát nastupovala do nemocnice a nebylo úplně příjemné odjíždět. A mistrovství světa, tam jsme obsadili 12. místo, což není úplně nejhorší výsledek, ale pomýšleli jsme samozřejmě po loňské medaili z mistrovství světa, jsme pomýšleli trochu výš, takže spíš bylo trochu zklamání z toho mistrovství světa, ale zase nějaké věci jsme udělali špatně v té sezóně, nějaký dobře, takže bereme to jako poučení. Já mám dost velký štěstí, že právě manželka od malička vlastně vyrůstala v takhle sportovní rodině. Její strejda je Martin Doktor, což je dvojnásobný olympijský vítěz, takže ví, o čem to je, co to obnáší a ví, že si tam nejdu jen tak někam zajezdit na lodičky nebo něco, ale že je to prostě moje práce a zaměstnání. Nějaké krize samozřejmě byly. To nemůžu říct, že jako nějaké pomyšlení na to, jestli opravdu je to, co chci ještě furt dál dělat, ale právě pak si člověk uvědomí, že by mohl sedět někde v kanceláři nebo za pokladnou a uvědomí si, že to vlastně není tak špatný. Další sezona bude dost klíčová, protože se vyjíždí kvalifikace na olympiádu a my tím, že máme jednu jedinou šanci z mistrovství světa, musíme být do 6. místa na double kajaku a tuším, že do 8. místa na 4 kajaku. Takže to je dost náročný, ta kvalifikace, takže všechno se bude směřovat k tomu. Samozřejmě, když pak vyjedem ty kvalifikační místa, tak se bude pomýšlet už na výsledky na olympiádě, ale teď je priorita mistrovství světa a tam se uvidí, tam se rozdají karty pro budoucnost. Zdravím všechny do Synergy klubu, jestli se se mnou chcete potkat nebo vyfotit, celý podzim a zimu budu navštěvovat tady fitko v Synergy, tak se třeba uvidíme. Ahoj!